Dobrý večer, všechny vás vítám na dalším dílu Člověka v dialogu. Bohužel dnešní hlavní avizovaný host svatá Terezie z Lisieux nedorazí, tak my se pokusíme vám ji tady nějak zpřítomnit, nakolik to půjde. Ten večer bude vypadat tak, že s Katkou Lachmanovou nejdřív představíme Terezi, její život, to její dílo, o kterém tady dnes večer je řeč, také nějaké teologické poselství. Pak bychom vám představili konkrétně tu novou knihu a na závěr by přečetla Lucie Trmíková několik ukázek z toho nového překladu. A pak případně, pokud zbude čas, tak bude možnost i nějakých dotazů nebo diskuze. Tak já bych předal slovo Katce Lachmanové. Tak já mám za úkol asi v 10 minutách přejet jakýsi duchovní životopis Terezie z Lisieux, což je náročný úkol. Kdyby šlo o ten vnější životopis, tak to jde říct vlastně možná ještě rychleji, protože ona se narodila jako poslední z početné rodiny roku 1873 v Alençonu ve Francii. Ve 4 letech jí zemřela maminka, přestěhovali se do Lisieux, v 15 letech vstoupila na Karmel, ve 24 letech tam umírá. A řeklo by se, co o tom dál říct a proč vůbec by se svět měl zabývat jednou karmelitkou, která si byla teda hodná a zbožná, ale proč to neskončilo tam. A to je veliké tajemství. A tím, jak nastíním trošku z jejího duchovního životopisu, tak se nám dostane možná aspoň pár záchytných bodů, jak Boží milost pracovala v téhle malé duši, jak ona sama by se nazvala, a jak se projevuje tenhle ten evangelní princip, že v slabosti se projevuje nejraději Boží síla, jak se projevuje v jejím životě. Víme, že jejími rodiči byli Ludvík a Zélie Marténovi, dneska už oba svatořečení, což znamená, že i za jejího života už byli svatí, jinak by nebyli svatořečení dneska, což asi má vliv na její duchovní dozrávání a na atmosféru celé té rodiny. Ale jak jsem říkala, ve 4 letech maminku ztratila a předtím ještě zemřeli 4 její sourozenci, což se bylo docela asi náročné pro ty rodiče, kdo jste četli jejich životopis. Přestěhovali se teda do toho Lisieux a její náhradní maminkou se stává její rodná sestra starší Pavlína pro její další sestru Celinu, zase Marie. V 8 letech začíná chodit do školy k benediktinkám, do jedného opatství. Tam se jí moc nedaří, po studijní stránce sice ano, ale nezapadá do kolektivu a je to pro ní několika leté docela smutné období, které pak skončí tím, že ji vezmou z té školy a má jakýsi domácí vyučování. V 10 letech ještě tam jí čeká další ztráta, protože ta náhradní maminka Pavlína se rozhodne odejít na Karmel. A pro takhle malé dítě už je to podruhý prostě mateřská figura, která ji opouští a nechává v ní asi velikou úzkost, nejistotu. A zřejmě i z toho důvodu se u ní projevuje jakási podivná psychosomatická nemoc, začíná nějaké bolesti hlavy a horečky a postupně se to stupňuje tak, až mají obavu opravdu o její život, její blízcí, začíná se rodina intenzivně modlit a v jednom momentě nastane doslova zázračné uzdravení. V 11 letech potom přistupuje v tom opatství benediktýnek k prvnímu svatému přijímání. Není to nějaká banální událost v jejím duchovním životě nebo nějaká taková schematická, že všechny děti jdou k prvnímu svatému přijímání. Ona ku podivu tenhle moment prožívá už jako mystickou zkušenost. Opravdu mystické sjednocení s Kristem. To, co mnozí z nás nezažili při svatém přijímání možná dodnes, tak u ní je to samozřejmě předzvěst třeba větší věcí příštích, není to žádné finále jejího života. Ve 12 letech, rok poté, na výročí toho prvního svatého přijímání, absolvuje duchovní obnovu v tom opatství, která má zase úplně opačný účinek.
tomu páterovi se to moc asi nepodařilo přiměřit věku těch dětí. Mluvil hlavně o pekle a o hříchu a u ní se touto obnovou odstartuje takzvaná nemoc skrupulí. Prostě znásobí se její už povahová taková nějaká úzkostnost a plačtivost, křehkost, přecitlivělost. A to trvá mnoho měsíců, až jakýsi zlom způsobí Vánoce 1886. Ona sama tomu říká vánoční milost. A skutečně o té půlnoční mši svaté, kdy slavíme narození božského dítěte, ona při svatém přijímání zažije zase něco úplně mimořádného, jako když skrz tu křehkost a slabost, kterou dobrovolně na sebe vzal Pán, ona přijímá naopak znovu sílu a odvahu a kuráž. A jako kdyby se zvláštním zázrakem božím zpevnil ten její psychologický lidský základ, který je ovšem takovým jakýmsi i podstavcem pro tu práci boží milosti. Takže je to ta základna, na které se dá budovat potom ten další život. Je to veliká milost vnitřního uzdravení, dneska bychom řekli, na kterou se pak naváže hned v zápětí, tak jako ona o tom vypráví v autobiografických spisech, nová touha pracovat pro spásu duší. Doslova ona říká, pocítila povolání stát se rybářem lidí. To následuje skoro automaticky, přitom je jí teprve ani ne 14 let a vnímá tady ten tah milosti, která zaplavila její srdce k tomu, aby vyšla ze sebe, začala se zajímat víc o druhé, což předtím ta zraněnost jakoby nedovolila. V létě 87, to je jenom půl roku poté, se stane další jakoby banální událost. Ona sedí v kostele nějak, jestli kolem bohoslužby nebo co, vidí tam obrázek, normální obrázek, obyčejný, s ukřižovaným. A nad tímto obrázkem zase prožije zvláštní vlitou milost, jako by tam bylo úplně něco jiného, tak jak to později popisuje. Ona vnímá, jak kane krev z rukou Ježíšových a zrodí se jí v srdci veliká touha zachycovat tuhle jeho krev a zprostředkovávat jí duším, které ji nejvíce potřebují. Vnímá tu žízeň Kristovu, aby ta jeho životodárná krev se dostala k těm, kdo ji nejvíce potřebují a ona sama se chce nabídnout pro tuhle, řekněme, životodárnou distribuci milosti. Je to jakýsi začátek jejího povolání k přímluvné modlitbě, které se stane tom povoláním pro celý zbytek života. Brzo poté skrze noviny se dozví o závažném případu jednoho zločince Pranzínyho, který je odsouzen a později odsouzen na smrt za brutální vraždy a ona se rozhodne velice se nasadit pro jeho spásu. Ty noviny píšou, že je zatvrzelý a nehodlá přijmout kněze a nehodlá se kát ani zpovídat a nakonec na tom popravišti on vytrhne z rukou kněze kříž a políbí ho na ty rány, tak jak ona, jí se to propojí s tou milostí nad obrázkem ukřižovaného, uvědomí si, že ta její přímluvná modlitba, aby ho boží milost, Kristova milost zasáhla, se vlastně naplnila, on jako kdyby boží milostí pochopí, kde je pramen jeho života, odpuštění. Takže pro ní je to obrovské potvrzení toho, že přímluvná modlitba je mocná, že to její sjednocení s Ježíšem v modlitbě je mocné a životodárné pro duše. Brzo na to zase, za pár týdnů poté, o svatodušní neděli 87, už poprosí svého tatínka, jestli by jí dovolil ještě před dovršením 15 let vstoupit na Karmel. Je to asi docela pecka pro toho tatínka, protože nedávno po té Pavlíně vstoupila na Karmel ještě Marie, a další sestra Leonie vstoupila ke Klariskám, takže už má doma jenom dvě dcery a ta nejmladší, jeho řekněme takový i oblíbenec, teď mu oznamuje to, tohle, že by odešla do klauzury. On jí to dovolí s velkorysostí sobě vlastní, poté podniknou ještě měsíční pouť do Říma, která má taky docela význam pro její duchovní dozrávání, je to její první cesta do světa, nějak do ciziny, také ve společnosti spoustu kněží a tak jakési smetánky z té diecéze. Dostane se na spoustu svatých míst, řekněme. A také při té příležitosti přes výslovný zákaz se odváží při té veřejné audienci oslovit papeže Leva 13. a požádat ho, aby jí dovolil předčasně před dovršením 15. vstoupit na Karmel.
což on nakonec neudělí tuhle tu milost. A ona teda v slzách jí tam skoro vynesou z té audience a odkáže ji na místního biskupa. Ten taky dlouho váhá, a když už on dá to dovolení, tak zase váhají karmelitky, jestli je to zralá. A nakonec teda se ukončí to její těžké čekání. A o Velikonocích, když už je jí teda těch 15 a něco, tak ji přijmou v roce 1888 do Karmelu v Lizie. Přijme jméno Terezie od dítěte Ježíše a od svaté tváře. Není to teda jenom od dítěte Ježíše, jakési jako děťátko a něco nežného, od svaté tváře, což je odkaz na Ježíše trpícího, na to trpícího služebníka podle Izajáše. A také její první čerbou a duchovním pokrmem jsou především spisy Jana od Kříže, kromě Evangelia, což je zvláštní na věk 17-18 let. Pak by se dalo zmiňovat několik jakoby drobných momentů, které jsou ale velmi významné pro ta její prorocká poselství později v jejím učení, kdy Bůh svou vlitou moudrostí, charizmatem vlité moudrostí osvěcuje některé záležitosti z Evangelia, z křesťanské víry takovým způsobem, že ona se později stává i pro nás prorokyní, řekněme tohoto restaurovaného Evangelia pro naši dobu. Ale to teď nemám čas rozebírat, tak jenom zmínka. V roce 94 naráží na ten veršík z knize Přísloví 9.4. Kdo je maličký, ať přijde ke mně. To ji velmi osloví a stane se základem takzvané její malé cesty duchovního dětství, na kterou nás potom všechny zve. Ona je to vlastně cesta Evangelia, ale o tom se zmíním později. V roce 95 pak se zase pod dojmem jiné události, v podstatě trošku na kontrast vůči dobové praxi, kdy se sestry nabízely v oběť Boží spravedlnosti, aby Bůh na ně seslal tresty, které patří hříšníkům, jako v oběť prostě za svět, tak ona na jakémsi kontrastu k této praxi, která se jí úplně nelíbí, tak se nabídne Boží milosrdné lásce, protože vnímá, že Bůh nechce posílat tresty na lidstvo, ale v Ježíšově srdci, že je přemíra jeho milosrdenství, přemíra jeho lásky, něžné lásky, to slova říká, o kterou jakoby nikdo nestojí. Takže to její obětování se milosrdné lásce Boží znamená vlastně vzývání Božího milosrdenství, prozba, řekl bych ho jinými slovy, prozba o vylití Ducha Svatého. Takhle ho také prožije, jako záplavu Boží lásky, milosrdenství ve své duši. O Velikonocích 96 už ale prožívá první chrlení krve jako předzvěst tuberkulózy. Ona to vítá v podstatě, protože se velmi těší na to definitivní setkání s Kristem, ale zároveň začíná jakási temná noc, neboli duchovní temnota, která pak už trvá 18 měsíců. Ještě jsou tam různé další události, které stěžují tuhle zkoušku proti víře, kterou prožívá. Není to zkouška očistná, je to spíše záležitost výkupná, čehož ona si je sama vědoma, že prožívá tuhle temnotu, jako kdyby seděla pomyslně kolem stolu s hříšníky, především za ty, kteří vědomně odmítají Boha, vědomně šlapou po Boží milosti, která je jim nabízena. Proto se dodneska stává patronkou lidí, kteří ztratili víru nebo nenašli. No 30. září 1897 umírá. Se slovy, můj Bože, miluji tě. Jak jsem řekla, nic nenasvědčuje tomu, že by se měla z ní zdát osobnost známá úplně po celém světě. A přesto na základě potom těch dějin duše, i když jsou tou dobou zretušované, o tom bude mluvit otec Pavel, opravené na 100 místech, takže skoro tam není pod tím nánosem vidět, co původně tím myslela na některých pasážích, tak přesto se toto dílko dostává k lidem a skrz něj taky známost, kdo to je Terezie z Lizie. V roce 44 patronkou Francie, spolupatronkou Francie a v roce 97 učitelkou církve.
Byla to teprve třetí žena, těch mužů bylo asi 30 od začátku církve do dneška, dneska už trošičku víc. A pak byla Kateřina Sienská, papežem Pavlem VI. Prohlášena za učitelku církve, Terezie z Ávily v jednom roce, a pak Terezie z Lizie, což bylo velké překvapení, že žena bez jakéhokoliv formálního, bez solidního formálního vzdělání a bez jakéhokoliv teologického vzdělání formálního, která napsala spíš jako teda autobiografické spisy a pár dopisů a básní, nikoli žádné teologické traktáty, tak je předložena církvi k naslouchání, k pozornému naslouchání, protože církev tím chce říct, že má něco důležitého nám co říct. O tom něco víc až za chvilku. Myslím, že v poslední době začíná být Terezie na různých místech doceňována jako spisovatelka, jako žena, která byla nejen zbožná a hluboká a duchovní, ale která také uměla velmi dobře psát. Ta její kariéra spisovatelky trvala zhruba tak 3,5 roku, protože ona začíná psát někdy, když je jí zhruba 20 let. Předtím psala nějaké dopisy, ledva, tak vlastně různé texty od básní počínaje přes divadelní hry pro svoji komunitu v klášteře, anebo ty autobiografické spisy. Takže ta kariéra nebyla dlouhá, ale Terezie se docela, řekl bych, vypracovala. A kdybych měl říct, v čem je genialita Terezie jako spisovatelky, možná někdo řekne, že jsou mnohem honosnější texty, tak já myslím, že právě genialita je v tom, že ona dokáže vyjádřit velmi hluboké a důležité věci velmi jednoduchým a prostým způsobem, což je možná to nejtěžší, jo, protože mluvit komplikovaně a honosně a vznešeně, to asi dokáže kdekdo. Terezie se nejen vypracovala v té formě, ale ona také samozřejmě měla o čem psát, protože ta její zkušenost, to je něco velmi dobrodružného, dramatického a velmi hlubokého, co může být taky inspirativní. A Terezie se to v těch svých spisech snaží nějak sdělit. Jo. Já myslím, že jedním z těch důležitých důvodů, proč Terezie vlastně píše, tak je, že jí to hrozně bavilo, že v tom viděla smysl, že měla potřebu psát. Ona pak dostává různé žádosti a příkazy dokonce, aby něco napsala, ale vlastně sama velmi touží potom se vyjádřit. A dokonce, řekl bych, potom i v tom období nemoci, nebo když už nemůže dělat příliš mnoho jiných věcí, tak ona to psaní považuje za svoji práci, jako jakési svoje povolání. Ty autobiografické spisy, které tak nazýváme my, teda až, tak jsou vlastně tvořeny třemi rukopisy, které jsou velmi odlišné. Autobiografie, vlastní životopis, tak jenom ten první, ten nejdelší. Ty další dva tak nejsou vlastním životopisem. Ten rukopis B, ten druhý, tak to je vlastně modlitba. Poměrně krátký, ale velmi intenzivní. A je to modlitba, která je navíc psaná formou určité básně, určitých volných veršů. A ten rukopis C, to je potom poslední z těch velkých textů, ten píše na sklonku života, asi 3 měsíce před smrtí, a jsou to vlastně dopisy. To z toho na první pohled není vidět, protože ona to píše do sešitu, ale vlastně, když je čteme velmi pozorně, tak najednou zjistíme, že tam vždycky po určité době oslovuje má milovaná matko, že to píše té matce Gonzáze, která je v té době přeborkou. A vlastně můžeme sledovat i to, jak den po dní píše ty dopisy, neposílá je samozřejmě, píše všechno do toho sešitu. A co se týká obsahu těch rukopisů, nebo toho vlastně, co nám v nich Terezie nabízí, tak v tom vlastním životopise myslím, že to je víc než jenom jakýsi deníček. Terezie ho vlastně nepíše jako deník. Terezie píše autobiografie, to znamená nějaké ohlédnutí zpátky. A ono z toho je možné vyčíst mnohem víc než jenom nějaký sled událostí. A to vzniklo tak, že ty její starší sestry, které už byly v té době na Karmelu, 3 z těch 5 sester byly
spolu s Terezí, tak ji o to vlastně požádali jednou, že by je to zajímalo, aby jim to sepsala, protože už nebyli doma různě, aby jim sepsala vzpomínky z dětství. A Terezie to vzala velmi důkladně. Ona vlastně na tom rukopise A pracuje rok. Vzala to docela i vědecky, bych řekl. Myslím, že by to obstálo jako diplomka dneska, protože nejdřív si popučovala všechny dopisy a rodinnou korespondenci z té minulosti, aby to mohla poskládat. To, kam jí paměť nesahala, ona tam i cituje z těch dopisů. Různá data si zjišťovala, jo? Třeba psala, co se stalo, nebo kdy bylo, dotazuje se různých lidí v dopisech. Takže na začátku dělala takovou jakoby velkou důkladnou rešerši a pak vlastně ten dopis den za dnem píše v takových velmi, bych řekl, obtížných podmínkách, po večerech v podstatě to tam si možná dočtete v tom úvodu, tam je to popsané trochu podrobněji, jak vlastně ten rukopis vznikal. Ale co je důležité, tak mně přijde, že Terezie vlastně v tom udělala takovou obrovskou práci na prvním místě sama pro sebe, když vypráví svůj život, nějak hledá jeho smysl. Snažila se mu porozumět, snažila se ho přijmout, snažila se smířit se svojí minulostí. To tam je na mnoha místech vidět, jak možná se snaží interpretovat ty události, co se tehdy stalo, a snaží se to zasadit, aby jí to dávalo smysl. Jakoby porozumět tomu svému příběhu. A myslím si, že to je práce, která je pro ní velmi důležitá, ale která může být inspirativní, i když to čteme, že je to skoro až taková jakoby terapie, kdy ta Terezie vypráví někomu svůj život a hledá, kam jí to vlastně vedlo. Ten rukopis B a C, tak ty píše v tom období, o kterém mluvila Katka, že to je to období po těch Velikonocích, kdy Terezie onemocní tuberkulózou a kdy vstupuje do té hluboké noci, do toho období zkoušky. A řekl bych, že je to vidět i na těch textech. Ty texty jsou prostě někde o nějaké patro jako hlouběji nebo výš, jak chcete. Je to něco, ta zkušenost té zkoušky se do nich promítá velmi, velmi zřetelným způsobem. A ty texty jsou úžasné díky tomu. Terezie sama tu zkoušku vnímala jako milost. Ona přesto, že to byla v podstatě temnota a velký zápas, tak píše, že to je velký dar od Boha, protože jí to mnoho věcí naučilo, mnoho věcí díky tomu pochopila. I o svém vlastním životě, i o Bohu. A my uslyšíme potom takový krátký úryvek z toho rukopisu B, příběh o malém ptáčeti, což je takový příměr, takové podobenství, chcete-li, kterým mluví o svém životě. A ty rukopisy C, to jsou dopisy vlastně, které píše té matce Gonzáze. Trvá to asi měsíc, 27 dopisů, každý den jeden. A v nich mluví o nejen o té své zkoušce, ale o tom, co je pro ní vlastně v životě důležité. Mluví tam o svém hledání, o svých pochybnostech, ale také o svých velkých objevech, o Boží milosrdenství. Tím ten rukopis končí, to je takový velký finále vůbec její spisovatelské dráhy. Ona chce mluvit o Boží milosrdenství. Dokončuje ten rukopis už vlastně velmi nemocná, ty poslední stránky jsou dopsány tuškou, protože už nemůže namáčet to pero do kalamáře, ale podařilo se jí vyjádřit něco úžasného, co bychom možná nečekali, když bychom se dívali na Terezin život jenom zvenku. Já myslím, že ty autobiografické spisy tak jsou texty, v kterých můžeme tu Terezi zahlednout skutečně nejvíc. Že to je, pokud se ptáme, kdo to byla Terezie, tak tu odpověď hledat v těchto spisech je správně. Ten osud těch textů tak byl poměrně dramatický, protože Terezie to napsala a vlastně nikdo o tom moc nevěděl. Jo. Většina sester v tom klášteře ani nevěděla, že Terezie píše, že je to spisovatelka, protože ona to vždycky dala těm příslušným, komu to adresovala. A
ty sestry se nicméně rok po smrti, nebo po Terezině smrti rozhodly ty texty vydat. A oni je vydali zhruba po roce tiskem dokonce. Udělali v nich strašně moc oprav. Oni to, dalo by se říct, skoro přepsali, protože jim připadalo, že to je nesrozumitelný, nebo že tady to by bylo příliš skandální, nebo tady to by bylo příliš jako intimní, že tam moc mluví o té rodině. Takže vlastně to předělali, tam jsou tisíce jakoby oprav, jo, v tom vydání. Ty rukopisy originály se naštěstí zachovaly, jo, ale dostali se na světlo až asi po 60 letech, jo, v roce 1956. Takže do té doby kolovaly ty desítky milionů výtisků, jo, různých. Ono se to odhaduje, že to vyšlo asi v 500 miliardě výtisků celosvětově. Tak až do toho roku 56 vycházely prostě upravené texty. I přesto v tom byla obrovská síla, přesto to bylo něco oslovujícího. A od toho roku 56 tak máme tu autentickou, to, co skutečně Terezie napsala. Podobně to bylo s jejíma fotkama. Tu fotku, kterou tady máme, a všechny další v té knize taky máme obrazovou přílohu. Tak ty fotky se dostaly taky zhruba v těch 50. letech ven. Do té doby kolovalo několik upravených, vyretušovaných obrázků. Tak já bych teď předal slovo zase Katce, ještě, aby řekla něco o tom obsahu. Zase se nedá říct v pár minutách něco solidního k obsahu těch autobiografických spisů. Když budete číst zpočátku, tak si řeknete i, jak tohle vůbec mohlo být dílo, které obletělo svět a vyšlo snad pomalu ve všech světových jazycích a v mnoha vydáních, protože jsou to ty rodinné příhody a tak dále v tom rukopisu A. A potom ale to poselství houstne. Ten rukopis B už je velice, velice hluboký a takový, bych řekla, koncentrovaný text evangelní a ten rukopis C zase má až mystické hloubky a nedá se vůbec ani přečíst jenom najednou. Pár slov o tom, jaké jsou teda ty prorocké prvky Terezína učení. Proroci v církvi obecně mají charisma, zvláštní charisma, zprostředkovat nám, když to řeknu lidově, co Pánu Bohu leží na srdci. Nebo zprostředkovat nám Boží srdce, Boží mysl pro tu kterou dobu. Nebo pro toho kterého člověka, když jde o proroctví pro někoho, pro jednotlivce. Neznamená to věštit budoucnost a nic takového. Jo? Tak proto mluvíme o tom proroctví v souvislosti s tím titulem učitel nebo učitelka církve. Protože tam podmínkou pro udělení tohoto titulu je přímo to, že v tom učení musí být něco výjimečného, musí být v něčem originální a musí být velmi aktuální zase pro tu kterou dobu. A proto je to tak, že Terezie z Lisie a její poselství je prorocké, že má v sobě prorocké prvky. Už Jan Pavel II. Právě při tom prohlášení učitelkou církve v tom listu, který doprovodil tady ten úkon církve, tak říká, že obdržela zvláštní charisma moudrosti, protože v té nauce má zcela zvláštní náhledy, které osvěcují samotné jádro evangelia. A tohle, ať přemýšlím, jak přemýšlím, tak se mi zdá, že je opravdu nejlepší syntéza toho, o co v tom jejím prorokování jde. Nikoli o nějaké nové, úplně neslýchané teologické špeky, ale o jakousi skrze Boží moudrost tu dovednost zrestaurovat evangelium, které utrpělo přes ta staletí mnoho nánosů, takových nánosů, že už místy bylo možná i nepoznání. Nemyslím to psané slovo, ale řekla bych to ta žitá praxe a to, jak je vnímáno, jak je interpretováno církví. V tomhle ohledu ona dokonce velmi ovlivnila koncil. To se říká také v pozici k tomu prohlášení za učitelku církve, že mnohé ty její vhledy vlastně se objevují později v nauce koncilu, protože ovlivnily ty teology koncilu. Mezi ty prvky patří návrat k Božímu slovu, radikální návrat k Božímu slovu, že žádný ten její teologický vývod nebo postřeh se neobejde bez Božího slova.
všeobecné povolání ke svatosti. Dneska pro nás jasná věc, ale tehdy prostě svatost to se bralo, že můžou snad řeholníci o ní usilovat, ale jako běžný lid to vůbec, to by byla pícha. Když to řekla už jako dítě ve svátosti smíření, že touží být svatou, tak byla skoro okřiknutá. Povolání všech být misionáři. Každý ve svém poslání, ve svém kontextu, ale všech, nejenom těch, kdo odjíždí do Afriky, do Indie. Povolání všech křesťanů být misionáři, to hlásá Terezie dávno před koncilem. Malá cesta důvěry a lásky, o tom řeknu za chvíli něco. Doufání pro druhé, neboli síla přímluvné modlitby. Mít naději i za ty, kdo naději nemají. Církev jako tělo Kristovo, jehož mízou je láska. O tom také řeknu pár slov záležitě. Takže zpátky, řeknu, zdůrazním jenom tři z těchto prorockých prvků trošičku hlouběji. Za prvé, znovu objevení Boha milosrdného a odvážné důvěry v něj. To, že je možné odvážně důvěřovat v toto Boží milosrdenství. Dokonce, kdyby i nevyšel ten nový překlad autobiografických spisů, tak jsme se s otcem Pavlem domlouvali, že ještě v roce milosrdenství bychom chtěli stihnout nějaké povídání o Terezii z Lisieux z tohoto důvodu. Protože z roku milosrdenství se někdy možná neprávem dělají poutě do Krakova. Nic proti, je to taky dobře. A sestra Faustína je taky velkou prorokyní Božího milosrdenství, ale není pravda, že na to má monopol. V mnohem ohledu se učila právě od Terezie z Lisieux a samozřejmě Terezie z Lisieux z Evangelia. Takže milosrdenství to je skutečně koncentrát, Boží milosrdenství to je koncentrát evangelní zvěsti. To není žádná prostě pobožnůstka okrajová, kterou se chvilku můžeme jí věnovat a pak zase přepneme na nějakou jinou. To je úplná podstata Evangelia. Byly různé momenty, jak ona objevovala tuhle milosrdnou tvář Boží, nebo znovu objevovala, protože skutečně kontext, v kterém byla formována, takhle o Bohu nemluvil a úplně ji k tomu nepozbuzoval. Víme, že v té době se šířil jansenismus, nebo byl hodně rozšířený a byl to takový teologicko-praktický směr, který vedl lidi k velkému asketismu a zdůrazňoval Boha spravedlivého, zdůrazňoval také svobodnou vůli člověka v tom smyslu, že když prostě chce a trošku se snaží, tak může udělat ledacos, ale když teda právě se to neprojevuje svatostí na jeho životě, tak je za to plně zodpovědný. A to znamená, když nedostačuje těm standardům božím, tak je pořád jednou nohou v pekle nebo v nějakém předpeklí. A v tady té mentalitě se nesly právě třeba ta duchovní obnova, co prožila rok po svém prvním svatém přijímání, která ji vedla do té nemoci skrupulí, ale takhle se asi nesla tímto i řeholní formace. To vyplývá třeba z její korespondence právě kolem toho rukopisu B, kde si dopisuje se svou rodnou sestrou Marií, teda už karmelitkou, a ona jí říká, jo, tobě se to důvěřuje, když jsi taková prostě jako svatá a dobrá, ale co já, když já neumím takhle milovat Boha jako ty a bojím se utrpení. A ta Terezie tam úplně zase, že pomalu by bouchala pěstí do stolu, mě nepochopila. Mě pořád nechápete. Já kdybych měla na kontě všechny hříchy světa, tak stejně půjdu a řekněme, s rozběhem se vrhnu Pánu do náruče. Protože vím, že on je milosrdný a že tohle je jediný řešení právě na tu mou slabost. A jestliže jsem se nedopustila nějakých dových jakých hříchů, tak je, to vím, že to je jenom proto, že mě Bůh uchránil toho zase svým milosrdenstvím. Takže ne, že důvěřuju proto, protože mám všechno v rychtýku a protože se mi daří poslední dobu, ale důvěřuju právě proto, že znám svou slabost a že to je jediná moje záchrana, takové ta moje zdviž do Boží náruče. A tohle je ale objevení, říkám, samotné podstaty k evangelní zvěsti. To není žádný teologický špek, žádná okrajová pobožnost pro nějaký typ duší. Krásně to vysvítá také, kromě toho tomu rukopisu B a vůbec těch jejich spisů, tak to vysvítá také z těch dopisů jejím duchovním bratřím, misionářům, to jsem nezmínila, ale ona
asi 2 roky před svou smrtí postupně dostala na starost do své přímluvné modlitby, ale dostala dovolení i si dopisovat s 2 kněžími, tehdy novokněžími, kteří odjížděli do misí. A tam v těch dopisech, zvlášť s tím bratrem Mořice nebo Morisem, tam velmi vysvítá krásně také ta nauka o doufání Boží milosrdenství v naší slabosti, uprostřed naší slabosti. A jakou to má sílu, a jak to těší Boží srdce, když takhle se k němu utíkáme. Další, ještě k tomu, ale no, přejdu dál. Další prorocký aspekt je právě ten její objev takzvané malé cesty duchovního dětství. Někdy to máme v takové zkratce, ty malé skutky s velkou láskou konané, že mají stejnou váhu před Bohem jako nějaká obrovská díla. Ten slogan malé věci s velkou láskou nevymyslela ona, má ho už od Terezie z Ávily. A zase vracíme se vlastně v podstatě evangelia tady tou cestou duchovního dětství. Vzpomínáte, jak Ježíš při jedné debatě apoštolů, kdo je nejdůležitější nebo kdo bude nejdůležitější v Božím království, tam si postavil doprostřed to dítě a říká, nebudete tady jako děti, nevejdete v Boží království. A tohle se vybavilo Terezii, když si četla ten verš z knihy Přísloví, tam, kdo je maličký, ať přijde ke mně. Zřejmě se jí to propojilo s mnoha místy v evangelium. To není jenom o tom dítěti uprostřed, ale třeba později list Korinťanům, apoštol Pavel, 1. kapitola 1. listu Korinťanům. Nemnoho je mezi vámi moudrých a tak dále. To, co je slabé v Božích očích, Bůh si vyvolil, aby zahanbil, co je silné a tak dále. Je to opravdu zase ne speciální cesta pro nějaké speciální malé slabé duše, jak dokonce i Terezie z toho dělá něco jako specifického, ale je to cesta evangelia. Před Bohem nejsou silné duše, to upozorňuje kardinál Martini. Ta cesta duchovního dětství, to je jediná možná cesta, jak jít k Bohu. Protože chudým je hlásána radostná zvěst. A bez té vnitřní chudoby, bez téhle pokory, bez toho vědomí vlastní nepatrnosti a toho, že ta milost nás přesahuje, že ji potřebujeme, tak nemůžeme dojít k Bohu. Žádnými duchovními svaly svými, nebo žádnou jenom svojí vůlí silnou, nebo žádným asketismem. Proto tohle, tahle ta rekonstrukce evangelia v plné jeho síle je tak průrazná. Zase nevymyslela to Terezie, říkám, je to evangelní, je to i v listech, je to dokonce ve Starém zákoně v některých místech. A našla jsem nádherný citát také při svém studiu u Evagria, kdy on vysvětluje mnichům, proč nosí tu čepičku nebo i kapuci, někdy takovou tu čapku. Když jsem se ptala mnichů současných, tak říkali, no tak, aby třeba si, aby jim nebyla zima třeba na pleš, nebo aby si to mohli přehodit přes hlavu a nerušilo je, když kolem nich mohli se modlit třeba uprostřed lidí a nerušilo je nějaký věmy. A ten Evagrius říká, ne, ne, tu čepičku máte proto, protože to je typicky dětský oděv. A ta čepice má, když si dáte na hlavu, má ve vás zahřívat ducha duchovního dětství. Chránit vás tím pádem před těmi střelami pýchy a různých takových pokušení toho zlého. Má vás chránit toho ducha duchovního dětství. Zahřívat ho v nás, aby prostě vzkvétal nějak. To se mi moc líbí tady ten citát. A je to jenom jeden ze vzorků té tradice církve, kdy zase docházíme k tomu, k té podstatě. Tak znovu říkám, ta cesta duchovního dětství, to je evangelium, to je čisté evangelium. Žádná speciální cestička. A proto, kdo narazí tento pramen toho, této živé vody, toho, tak ano, tak použije tu jako kdyby zázračnou zdviž, ale to je zdviž evangelní, ne nějaká speciální terezičková cesta. To je prostě čisté evangelium, které nás vynese až do té Boží náruče. Taková malá vzpomínka tady na to téma. Když jsem byla svůj první týden v Římě na studiích, která pak tak trvala několik let, jsem v tu dobu ani nevěděla, když jsem tam dojela, že za týden právě bude prohlášení Terezie z Lisie učitelkou církve. A musím říct také, že mě tehdy vůbec nezajímala, že mě vůbec nenapadlo, že třeba časem budu i o ní psát svůj doktorát, protože mě tak bude fascinovat o její učení. A tehdy tam také putovaly její ostatky a zrovna na ulici, kde jsem bydlela, tak o pár metrů dál u karmelitek, byla jedna zastávka, kde jsme se pak mohli přijít pomodlit.
a bylo to pro mě docela síla. Nějaký drobný kněz italsky kázal s francouzským přízvukem a úplně se vznášel nadšením nad tím. Mně přišlo už samo o sobě zvláštní. A hlavně za týden potom bylo to prohlášení učitelkou církve, to mě někdo dal vstupenku, byla jsem na tom náměstí svatého Petra a mám tam neuvěřitelnou vzpomínku. Oni k té slavnosti zvolili ten její portrét, který najdete i v tom novém vydání, možná ho znáte. Její portrét z 8 let, kdy stojí s Celinou při nějaké slavnosti. A to je taková nádherná dětská tvář, úplně jako dětská, dokonce on to vypadá, kdyby byly 4, ale je jí 8. A ten portrét v nadživotní velikosti pověsili na průčelí svatého Petra. A já si vzpomínám ten slunečný den a tam celou tu dobu prostě se usmívá to dítě na nás. A to je prohlášení učitelkou církve. Do toho končila ta slavnost tím, že tam ty představení karmelitánů, který tam byli v hojným počtu, tak vyskákali na ty židličky, aby viděli na Jana Pavla II. Mohli mu zamávat. Taková nějaká zvláštní dětská atmosféra zachvátila celý to nádvoří proti takovému tomu přísnému protokolu a slušnému chování. Lidi se pak vrhli tam na ty vázy, tam byly velikánský rudý růže na těch dlouhých stoncích, spoustu takových váz. Lidi se na ně vrhli jako na suvenýry. Pak tam byla taková hra zvláštní, že ty papežské stráže odháněli ty lidi, pak zase někdo řekl, ne, ať si to odnesou, když by se to stejně vezlo na smetiště, pak tak zase je pustili, pak zase začali tam dělat pořádek. Ale neuvěřitelný takový milý chaos, který je netypický pro to svatopetrský náměstí. Mě to nějak tak utkvělo jako určitá velmi přívětivá tvář církve, pokud dovolíme, aby v ní převládlo právě evangelium a převládlo v ní tady ten duch duchovního dětství. Bez těch našich nánosů, té lidské důležitosti a struktura, já nevím, čeho, rozumíte. Bylo to něco mimořádného. Uvědomila jsem si, co to, jaký dar boží to je, tihle, když nám takovéhle světce dává, tak jak řekl papež, který kanonizoval, že Terezie je takovým novým, jakoby božím slovem pro naši dobu. Tak jako každý světec je božím slovem pro tu kterou dobu, božím slovem pro naši dobu. I v tomhle rozměru v cesty duchovního dětství. A poslední, co bych chtěla zmínit v těch prorockých prvcích, on není poslední radí, ale na který vybývá čas, přijde mi hodně důležitý, je její návrat k modelu církve jakožto těla Kristova. To, co známe od apoštola Pavla, ale zase v její době tohle rozhodně nebyl zdůrazňovaný obraz církve. Tehdy se mluvilo o církvi především jako societas perfecta, ta hierarchická prostě struktura. Skoro bych řekla, a ještě do nedávné doby i u nás, lidi zapomínali, že třeba laici patří do církve, že církev nejsou prostě kněží, biskupové, mežové, taková ta pěkná, že tam vlastně patříme. A v tom modelu těla Kristova, který zase je hluboce biblický, nádherný, tam najednou otvírají se nám nové obzory života církve a především ta dynamika přelévání milosti. Především sounáležitost v těle Kristově. To znamená, že, jak už říká apoštol Pavel, že jsou tam údy, které jsou vidět a vypadají strašně důležité, ale pak jsou jiné, které jsou skryté a přitom bez nich by vůbec to tělo nemohlo fungovat. A takovým je, já nevím, můžeme říct klidně, rozmnožovací orgány, takový jsou ale i srdce člověka, plíce, všechen krevní oběh a tak dál. To, co není vidět a je to mnohem důležitější ještě než třeba ty ruce, nohy, hlava, ústa. A v tomhle modelu Terezie říká jednu nádhernou pasáž právě v tom rukopisu B. A když klopotně hledá nějak svoje místo v církvi a ona cítí v sobě tu obrovskou touhu nějak sloužit Bohu, nějak pracovat na spáse duší. A teďko je na těch pár metrech čtverečních v klauzuře, dokonce ani neví, že už jako brzo taky bude muset to dejít na věčnost, že nemá ani moc času dělat nějaká velká díla a vnímá ten obrovský přetlak, že by chtěla být misionářem a válečníkem pro boží věci a já nevím prostě čím. Všechno prostě bych chtěla dělat, charitativní pracovnici, všechno bych chtěla dělat. A zjišťuje, že tohle a najednou jí Pán Bůh dá klíč k tomu, a zjistí, že ta touha, která jí vypadala, že jí rozerve srdce, tak je vlastně Duch Svatý sám, že to je touha Boží, že to si on přeje.
a že je uskutečnitelná. Je uskutečnitelná v klíči lásky. A ona tam najednou zvolá s takovým nadšením, že ale vždyť pochopila jsem, že církev má srdce, nejenom ty nohy, ruce, hlavu. Jo. Že církev má srdce, to není teda jenom struktura, jo. Církev má srdce a to srdce bije láskou. A já chci být láskou v srdci církve. A nebýt této lásky v církvi, tak by misionáři nebyli ochotni tam snášet ty útrapy a dokonce třeba prolévat svou krev pro evangelium. A kazatelé by nemohli prostě kázat z moci boží. A nikdo by nebyl ochoten starat se o nemocné, teď už parafrázuji. Prostě nic by v té církvi nefungovalo, kdyby tam nebylo někdo, kdo rozhání, řekněme, tu mízu těhle církve. Zase se vracím k tomu obrázku ukřižovaného, kdy ona vnímala, že jejím posláním je být tam a zachycovat tu Ježíšovu krev a nějaký distribuovat k duším, k těm, kdo ji potřebují. To je jenom symbol, to je symbol ta krev zase té milosti boží a můžeme říct zase lásky, symbol Ducha svatého. Tak se to tam všechno nějak mění a v těch jejich obrazech je nekonečná hloubka. Třeba tohle její pojetí církve komentoval velký teolog, Ježíš kardinál, který také zemřel v pověsti svatosti, Charles Journet, taky máme několik knížek od něj, nakladatelství Krystal, tak ten s velkým obdivem komentoval tady ten její objev a jako zase znovu takový tu restaurátorskou práci na obraze církve. Takže tím to otevřela zase do mnoha nových dimenzí, které jsme nějak pozapomněli, celou ekleziologii. I když ona žádnou ekleziologii vědomě nepsala, ani nevěděla asi, co je to slovo. Citát, který se velmi souvisí s tímhle objevem, je ještě jeden, který objevila v písni písní, když mluví o přímluvné modlitbě. Tam ji zaujala větička přitahuj mě a poběžíme. Co tam říká ta žena nebo ta duše prostě svému pánu. A ona se takhle modlí a srovnávala jsem tenhle její výrok, tu pasáž, dokonce s něčím podobným, s podobným výkladem u svatého Ambrože a zjistila jsem skutečně, že ona se dostala o několik pater hloubš a dál v tom svým pojetí, že říká, přitahuj mě a poběžíme, ne v tom smyslu, že když mě boží milost bude přitahovat, tak já prostě naberu na nějakým tempu a moje duše prostě dojde rychleji posvěcení a spasení. Ona to nevnímá takhle, takhle to vnímá svatý Ambrož. Ale Terezie, když mluví o tom přitahuj mě, tak hned vnímá to poběžíme, neboli já a všechny duše, které ke mně patří. A to ne tím způsobem, že budu před Bohem vyjmenovávat nějaký seznamy nebo se modlit tisíce modlideb za toho a za toho a za toho, aby to vůbec k Pánu Bohu nějak došlo, ale už tím, že pracuju na svém už tím, že se sjednocuju s Ježíšem, už tím, že ho miluju, tím, že dělám nějakoukoliv nepatrnost z lásky k němu, tak už tím jsou posvěcovány všechny duše, které ke mně patří. Buď ty, které ke mně patří rodinou, nebo které ke mně patří tím, že jsem jejich kmotrou, nebo ty, které prostě chci předkládat Pánu Bohu v přímluvné modlitbě, i když je výslovně nezmíním, které nějak jsem nabrala při svém životě. Ona mluví o tom, jako kdyby ta lidská duše, ten pohyb, kdy mě boží milost přitahuje ke svému srdci, tak byl jako horská bystřina, která když protéká tou krajinou, tak všechno bere sebou. Podobně i duše, která je přitažena tou dynamikou boží lásky, tak všechno bere sebou. Aniž říkám, by se ztrácela v nějakém zákonnictví ve své přímluvné modlitbě, nebo i v tom, co obětuje za ty druhé lidi. Aniž by byla ve stresu, že tolik lidí potřebuje mou přímluvu nebo moje oběti a já to nestíhám, nezvládám. Prostě bere to tak, že já se soustředím jenom na to být s Kristem a milovat ho víc a víc a on se postará o ten zbytek, aby ta boží milost z tohohle žitého vztahu se rozlila do církve. Tohle je zase vlastně jinými slovy znovu ta misijní expanze, ta, která by měla patřit k povolání každého křesťana. A ten tah na bránku neuvěřitelný, který nabrala Terezie, když se přiblížíme k ní a čteme ty její spisy, tak snad vám Bůh dá, že se jim trošku nakazíme, aby nás také ta boží milost přitahovala a s námi
šly naše rodiny, šel náš národ, naše řeholní komunity samo sebou. Tak, jak řekl Ježíš, sám sebe za ně posvěcuji, aby i oni byli posvěceni v pravdě. A já bych teď v tom posledním bloku chtěl představit už přímo to nové vydání, tu knihu, která vyšla minulý týden. A co je v něm nového, proč to stojí za to vzít do ruky a číst. Kromě té formy i toho názvu, my jsme to nazvali Příběh jedné duše, dřív se to překládalo jako Dějiny duše, což nám přišlo tak jako neurčité, tak tou hlavní novinkou je samozřejmě nový překlad. Myslím, že ten překlad se opravdu povedl. Překladatelka Klára Jirsová, nebo ti, kdo potom ten text ještě upravovali, tak myslím, že odvedli velmi dobrou práci. Takže se nám dostává do ruky srozumitelný a neskreslený text přímo od Terezie. Kromě toho ta knížka obsahuje taky úvody a poznámky, které se snaží nějak trošku překlenout i tu časovou, kulturní a kdo ví, jakou ještě propast, aby prostě udělali ten text co nejsrozumitelnější. V tom textu jsou taky vyznačené biblické citace na krajích, což je hrozně zajímavé vlastně i sledovat, jaký místa Terezie z Bible měla ráda, nebo jak vlastně vůbec pracovala s písmem. My víme dnes, že ona měla vlastně k dispozici jenom nový zákon de facto z toho starého zákona, tak měla akorát sešit výpisku, který tam donesla Selina, a jinak vlastně neměla kompletní text. To, co se četlo při liturgii, tak to bylo všechno latinsky a Terezie latinsky neuměla, takže vlastně těch zdrojů měla málo poměrně, ale písmo si velmi oblíbila a velmi z něj žila a taky se to projevuje v těch textech. Potom jsou tam už ty zmiňované fotky. My jsme tam udělali takový kratičký fotopříběh, by se dalo říct, 8 chronologicky seřazených fotografií a myslím, že jenom se dívat na ty portréty, na to, jak se mění její tvář, tak nám o Terezi může mnoho říct, tam mnoho prozradit. Jsou tam portréty z doby, kdy píše právě ty, které rukopisy taky. Potom tam jsou ukázky přímo z těch rukopisů, což je taky docela zajímavý. A protože ten její rukopis je poměrně, řekl bych, jedinečný. Terezie v těch podmínkách, v kterých psala, tak si myslím, že to je neuvěřitelný, až jakým způsobem psala. Napsala na stoličce při světle petrolejové lampy většinou, protože po večerech. A ona se snažila využít maximum toho papíru, takže když se pak podíváte, tak ty stránky jsou popsané od zhora dolů, od kraje ke kraji. Tam skutečně není vynechaný jediný místo. Ale to není to nejdůležitější. Terezie ty své texty nechává, tak řekl bych, skoro až ožít různýma značkama, který tam dělá. Ona tam v těch textech podtrhává, ona chvílema píše v podstatě skoro až jakoby kurzívou, mění písmo, něco tam je zvětšení. My jsme se pokusili to v tom vydání co nejvíc zachovat, jo, takže tam narazíte na slova, které jsou podtrhané. To není nějaký výmysl někoho, ale to reprodukuje ty rukopisy. A myslím si, že to občas člověku najednou něco jakoby vypíchne, co vlastně ta Terezie jako chtěla zdůraznit. Jako kdyby skoro tím až promlouvala. A Terezie to dělá vědomě, tady to záměrně, tak jsme se snažili to i v tom českém vydání zachovat. A potom je tam jedna věc, která možná zaslouží taky zmínku. Pokud jste měli v ruce už někdy dřívější vydání, nebo pokud se podíváte do těch originálních rukopisů, tak zjistíte, že ty texty jsou prošpikované třema tečkama, nebo Terezie jich někde dělá 5, někde 10. Někde to je za každou druhou větou. Jo.
A nikdo vlastně dlouho nevěděl, co to znamená, nebo proč, jestli Terezie nevěděla, co má psát, tak jako dělala tři tečky, jako když prostě neví, jak to má doříct tu větu. A poměrně nedávno Claude Langlois, což je jeden literární historik, kterého taky zmiňujeme v té knize, z jehož závěru teda vycházíme, tak on vlastně toho dešifroval, že Terezie tím ten text člení. Ona vlastně vůbec nedělá žádný odstavce, žádný mezery, vlastně žádný kapitoly, nic. A člení to těma třema tečkama. Takže v tom našem novém vydání už ty tři tečky nenajdete, protože my jsme je nahradili vždycky, kde ty tři tečky nejsou jako něco nedořečeného, evidentně, tak my jsme je nahradili novým odstavcem. Což jednak ten text se tím jakoby odlehčí a mnohem líp se čte, ale chvílema z toho jakoby skoro až na člověka vystoupí, že to je vlastně poezie. Některé pasáže jsou psané v takové vlastně moderní básni, v takových volných verších. A Terezie vlastně to dělala tak nějak spontánně, z čeho se pak stal literární žánr. Vlastně jsou to skoro jakoby takový nádechy, který do toho textu dává. A myslím si, že to taky je nějaká informace o tom, jak Terezie ten text vlastně píše a prožívá. Takže to jsou vlastně takové asi zásadní novinky, které přináší taky to vydání. Kromě toho jsme se ho pokusili rozdělit do kapitol. Kdybychom to vzali tak, jak to je v tom rukopise, tak by tam nebyla jediná kapitola v celé knize. To by bylo celý jedna kapitola. My jsme se pokusili, sledovali jsme to jedno z těch francouzských vydání, to udělat co nejpřirozenějc, aby to ten text nějak nelámalo, aby to odpovídalo těm přirozeným předělům a švům. Dokonce v tom rukopise A, který Terezie píše několik měsíců potom, tak tam se dá najít, co napsala za den, jakou část, tak to tam je naznačený taky. Což je nejen zajímavost, ale vlastně taky si myslím, že to pomáhá nějak ten text pochopit a sledovat ten rytmus. I to, jak Terezie přemýšlí, jak vlastně ty věci uchopuje. A potom v tom rukopise C, o tom už byla zmínka, tak tam jsou vyznačeny ty jednotlivé dopisy, které v tom originále taky nejsou. A dokonce i s těma datama, který se podařilo vlastně rekonstruovat. Tak já věřím tomu, že tady to vydání je vlastně, skoro bych to přirovnal, asi jako když se zrestauruje něco, nějaký oltář nebo nějaký umělecký dílo. Ono to bylo, to umělecký dílo i předtím, jo, ale najednou to z toho tak jakoby vysvětne. Já věřím tomu, že to přispěje tomu, aby se ten text nejen líp četl, ale aby k nám jako i víc pronikl ten obsah. Jo. Já jsem hrozně vděčný za to, že jsem mohl být, nebo že jsem byl přizvaný ke spolupráci na té knize, protože díky tomu jsem vlastně několik měsíců, půl roku doslova ležel v těch textech a bylo to hrozně, hrozně zajímavý a dobrodružný pro mě. A teď, když jsem dostal do ruky to nový vydání, tak už jsem ho skoro znova přečet celý, protože jak jsem to odebřel, tak jsem to prostě nemohl odložit. Tak jo, ještě tam jsou vlastně taky, to je taková zvláštní druh citace v těch Tereziných textech, která se vlastně nevyskytuje nikde moc jinde u nějakých současných děl. Tam jsou čísla na stranách, které se používají teda mezinárodně a to označuje vždycky list toho rukopisu. A je tam potom ještě zatím písmeno RV, což je jako recto verso, přední, zadní strana toho listu. Je to strašně komplikovaný a strašně nepraktický, ale prostě někdo takhle hold zavět jednou a tím by se to používá. Takže my jsme to do toho našeho vydání taky dali, protože když pak člověk hledá nějaký odkaz, tak všude se to cituje tady tím. Tak já bych asi tady tohle ukončil, ta kniha rozhodně stojí za to. A poprosil bych teďka Lucii, jestli by nám mohla přečíst tři ukázky. Budou to tři ukázky po jedné z každého rukopisu, z toho rukopisu A, z té autobiografie, z rukopisu B.
i z toho rukopisu C, tak nechme zaznít ten Terezin hlas, Terezin text. Bylo to 25. prosince 1886, kdy se mi dostalo té milosti, že jsem přestala být dítětem, jedním slovem, milosti úplného obrácení. Vraceli jsme se z půlnoční mše svaté, při které jsem měla to štěstí, že jsem přijala Boha silného a mocného. Když jsme přišli do Bisone, těšila jsem se, že si půjdu prostřevíce do krbu. Tento starobylý zvyk nám přinášel v dětství tolik radosti, že se mnou Selina chtěla dál zacházet jako s malým dítětem, protože jsem byla nejmladší z rodiny. Tatínka těšilo, když viděl mé štěstí a slyšel mé radostné výkřiky, když jsem vytahovala každé překvapení z kouzelných střevíců. A radost mého milovaného krále mé štěstí ještě zvětšovala. Ale Ježíš mi chtěl ukázat, že se musím zbavit dětských chyb. A proto mi odňal i nevinné radosti. Dopustil, že tatínek, unavený po půlnoční, byl mrzutý, když viděl mé střevíce v krbu a řekl slova, která mi probodla srdce. Naštěstí je to letos naposled. Vyběhla jsem po schodech, abych si sundala klobouk. Selina znala mou citlivost a když viděla, že se mi v očích lesknou slzy, chtěla také plakat, protože mě velice milovala a chápala můj zármutek. Terezie, říkala, nechoď dolů, moc by se strápila, kdyby se hned podívala do svých střevíců. Ale už to nebyla táž Terezie. Ježíš změnil její srdce. Spolkla jsem slzy a seběhla jsem rychle ze schodů. Potlačila jsem bušení svého srdce, vzala střevíce, položila je před tatínka a radostně jsem vytahovala všechny předměty. Tvářila jsem se šťastně jako královna. Tatínek se smál, znovu se rozveselil a Selina myslela, že sní. Naštěstí to byla sladká skutečnost. Tereska opět našla duševní sílu, kterou ztratila, když jí byly 4,5 roku, a měla si ji uchovat už navždy. Touto nocí světla začalo třetí období mého života. Nejkrásnější ze všech. Nejvíc naplněné nebeskými milostmi. Ježíš v jediném okamžiku vykonal dílo, které bych nezvládla za 10 let. Spokojil se s mojí dobrou vůlí, která mi nikdy nechyběla. Mohla jsem mu říct jako apoštolové, Pane, celou noc jsem se lopotila a nic jsem nechytila. Ježíš byl ke mně ještě milosrdnější než ke svým učedníkům. Vzal sám síť, hodil ji do vody a vytáhl plnou ryb. Udělal ze mě rybáře duší. Pocítila jsem velkou touhu pracovat na obrácení hříšníků. Touhu, kterou jsem nikdy předtím tak živě nepocítila. Jedním slovem, pocítila jsem, že do mého srdce vstoupila láska k bližním. Potřeba zapomínat na sebe a dělat radost jiným. A od té doby jsem byla šťastná. Jak může tak nedokonalá duše jako moje usilovat o to, aby měla plnost lásky? Ježíši, můj první, můj jediný příteli, kterého jediného miluji, řekni mi, jaké je to tajemství? Proč nevyhradíš tyto nesmírné touhy velkým duším, orlům, kteří se vznášejí ve výšinách? Já se pokládám za slabé, sotva upeřené ptáče. Nejsem orel, mám jen jeho oči a srdce. Protože se je navzdory své nesmírné maličkosti odvažuji upírat na božské slunce, slunce lásky. A mé srdce v sobě cítí všechny tužby orla. Ptáček by chtěl vzletět k tomuto zářícímu slunci, k
které vábí jeho oči. Chtěl by napodobit své bratry orly, kteří vzlétají až k božské výhni nejsvětější trojice. Ale běda. Všechno, co může dělat, je, že zvedá svá malá křídla, ale vzlétnout není v jeho malé moci. Co s ním bude? Zemře žalem, když vidí svou nemohoucnost? Ach ne, ptáček se nebude ani trápit. S odvážnou odevzdaností chce nadále upírat oči na božské slunce. Nic ho nevyděsí, vítr ani déšť, ani když temné mraky zakryjí hvězdu lásky, ptáček se nepohne. Ví, že jeho slunce pořád svítí za mraky, že se jeho záře nemůže ani na okamžik vytratit. Někdy je pravda, že srdce ptáčka přepadne bouře. Připadá mu, že nevěří, že existuje něco jiného než mraky, které ho obklopují. To je pro ubohou, malou, slabou bytost chvíle dokonalé radosti. Jaké štěstí pro ni, že tu přeze všechno zůstává, že upírá oči na neviditelné světlo, které se skrývá před její vírou. Ježíši, potud chápu, že máš rád malého ptáčka, protože se od tebe nevzdaluje. Ale vím, a ty to víš také, že nedokonalé malé stvoření často sice zůstane na svém místě, to znamená v paprscích slunce, ale nechá se poněkud rozptýlit od svého jediného zaměstnání. Tu se zobne zrničko napravo, tu nalevo, rozběhne se za malým červíkem, potká lahvičku vody a namočí si své sotva vyrostlé peří, uvidí květinu, která se mu líbí, a pak se jeho malý rozum zabývá tímto květem. Prostě, když se ubohý ptáček nemůže vznášet jako orly, zabývá se ještě pozemskými nicotnostmi. Přitom po všech svých zlých činech, místo aby se schoval do kouta, plakal nad svou ubohostí a zemřel v lítosti, se ptáček obrátí ke svému milovanému slunci, vystaví jeho blahodárným paprskům svá promočená křidélka, pípá jako vlaštovka a svým tichým zpěvem vyznává, dopodrobna vypráví své nevěrnosti. Ve své opovážlivé odevzdanosti se domnívá, že takto získá větší vliv, že si plněji přitáhne lásku toho, který nepřišel volat spravedlivé, ale hříšníky. Má milovaná matko, možná se vám zdá, že svoji zkoušku zveličuji. A skutečně, pokud soudíte podle citů, jež vyjadřuji v básničkách, které jsem letos složila, musím vám připadat jako duše naplněná útěchou, před níž se závoj víry skoro roztrhl, a přesto pro mě už to není závoj. Je to zeď, která se tyčí až k nebesům a zakrývá hvězdnou oblohu. Když zpívám o štěstí nebe, o věčném vlastnění Boha, nepociťuji z toho žádnou radost, neboť zpívám jednoduše o tom, v co chci věřit. Je pravda, že někdy osvítí mou temnotu tenunký sluneční paprsek, to pak zkouška na okamžik ustane, ale poté, místo aby mi vzpomínka na tento paprsek udělala radost, činí mé temnoty ještě neprostupnější. Moje matko, nikdy jsem tak dobře necítila, jak je Hospodin milostivý a milosrdný. Seslal na mě tuto zkoušku až ve chvíli, kdy jsem měla sílu ji snášet. Myslím, že dříve by mě byla přivedla k malomyslnosti. Nyní odstraňuje všechno, co by mohlo být v mé touze po nebi přirozeným uspokojením.
Milovaná matko, teď se mi zdá, že mi nic nebrání odejít, protože už nemám žádné velké touhy, jen touhu, abych milovala tak moc, že zemřu láskou. Má milovaná matko, žasnu při pohledu na tom, co jsem vám napsala včera. Taková mazanice. Ruka se mi třásla tak, že jsem nemohla pokračovat. A teď lituji, že jsem se vůbec pokoušela psát. Doufám, že dnes budu psát čitelněji, protože už nejsem ve své postýlce, ale v hezkém bílém křesílku. Má matko, dobře cítím, že to, co vám říkám, nedává smysl. Ale také cítím potřebu, dřív než budu mluvit o minulosti, říct vám o svých současných pocitech. Později si na ně možná už nevzpomenu. Nejprve vám chci říci, jak mě dojímá veškerá vaše mateřská ohleduplnost. Ach, věřte, má milovaná matko, že srdce vašeho dítěte je plné vděčnosti a nikdy nezapomene, za co všechno vám vděčí. Má matko, především mě dojímá novéna, kterou konáte k paní Marii Vítězné, mše, které dáváte sloužit za mé uzdravení. Cítím, že všechny tyto duchovní poklady velmi prospívají mé duši. Na začátku novény jsem vám, má matko, říkala, že mě svatá pana musí uzdravit anebo odnést do nebe. Připadalo mi totiž pro vás i komunitu smutné, že byste měli pečovat o mladou nemocnou řeholnici. Teď ale chci být nemocná klidně po celý život, pokud to pánu Bohu působí radost. A souhlasím dokonce s tím, aby byl můj život velmi dlouhý. Toužím jen po jediné milosti. Aby byl přetržen láskou.